Meditace na čištění nehmotných parazitů. Pomalu zhluboka dýchej, plně se koncentruj jen na svůj dech. Přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa. Nádech, výdech a splývej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splývej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové rytmy. A ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry a při výdechu KHA. Tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu KHA cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu KHA přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřeď se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak toto energie, oranžová energie druhé čakry,
vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu ká, krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu ká, krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry. A při výdechu ká, bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry. A při výdechu ká, krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu ká zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu ká tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit být naplněn láskou. A nyní se soustředíme na vlastní čistící proces, na rozptýlení parazitů, na odstranění všech nečistot. Přijmej energii sedmou čakrou do své třetí čakry, popřípadě do prostoru mezi třetí a čtvrtou čakrou. Stále při každém nádechu OM a při výdechu KHA vnímáš, jak proudí energie do třetí žaludeční čakry a jak se tam stále hromadí, směstnává a vytváří vysoce výbušnou směs. Stále znovu při každém dalším nádechu proudí ještě větší množství energie. Energie se v čakře stále více směstnává. Přímo fyzicky cítíš napětí té energie. Vlnění a vibrace výbušné směsi. Můžeš si pomáhat rukama, které umístíš nad třetí čakru a energii v této čakře takto udržovat. A nyní se soustřeď
a přijmi co největší množství energie současně do sedmé čakry a do hrudi. Ne do srdeční čakry, ale do své hrudi. A můžeš si pomáhat i rukama, když uděláš ten výbuch, tak ruce, které držíš nad tvou třetí čakrou, se rozletí a tím pomohou tomu výbuchu a rozptýlení parazita do vesmíru, který si ho pak zpracuje na pozitivní energii. A teď pozor, při nádechu OM a pak prudkým výdechem KHA. Pošli energii do třetí čakry a vnímej ten výbuch, tu explozi té nahromaděné energie, která rozpílí všechny potenciální i skutečné parazitické kvazibytosti a vytlačí všechny nečistoty. A ještě jednou. Nádech OM do sedmé čakry a do hrudi a výdech KHA. A ještě naposledy přijmi opět energii do sedmé čakry a do hrudi. Při nádechu OM a při výdechu KHA. Vnímáš energii, jak proudí ze žaludeční čakry všemi směry, jak dočišťuje všechny zbytky a pozůstatky a rozptyluje mimo tvé tělo. Protože se velmi často stává, že tito parazité jsou umístěváni do konkrétních energetických center, tak můžeš kdykoliv tuto meditaci provádět tím způsobem, že budeš hromadit energii v čakře, která je nejblíže místu, kde se nachází parazit. A protože nejnebezpečnější bývají parazité umístění v hlavě, tak budeme energii hromadit přímo v hlavě a explozi teď budeme opakovat. Při nádechu OM nadechuj co největší množství energie do své hlavy v blízkosti temene. A každým dalším nádechem vnímáš při nádechu OM a při výdechu KHA, jak se tam ta energie hromadí. Přímo fyzicky cítíš to napětí, jak se tam ta energie městná a vibruje, jak je natěsnána. A stále přijmej další množství energie. Při nádechu OM a při výdechu KHA. Jako když se nafukuje pneumatika, která už se nemůže rozšířit a zvětšuje se v ní tlak a napětí. A nyní se soustřeď a přijmi co největší množství energie do sedmé čakry a do hrudi a při výdechu KHA pošli tuto energii do výbušné směsi v hlavě, která vybuchne a rozptýlí všechny parazity tam umístěné. Nádech OM a výdech KHA a výbuch. A ještě jednou, nádech OM a výdech KHA. Při nádechu OM
při výdechu K dočišťuješ a posíláš dále do vesmíru všechny zbytky, které si vesmír přemění na pozitivní energii. A ještě naposledy při nádechu OM a při výdechu K. Nyní máš plně vyčištěné tělo, zbavené všech parazitických kvazibytostí, které odčerpávaly tvoji energii. Nyní si ještě na závěr uděláme znovu ochranné vajíčko, které se vlastně tím výbuchem také mohlo narušit. A uděláme ho v rychlejší formě. Přijmej energii sedmou čakru do první čakry a z té si utvoř první vrstvu červené energie. Dále plyne energie sedmou čakrou do druhé čakry a vytváří se druhá vrstva oranžové energie. Další nádech a sedmou čakrou plyne energie do třetí čakry a vytváří třetí vrstvu žluté energie. A znovu nádech a energie plyne sedmou čakrou do čtvrté čakry a vytváří čtvrtou vrstvu zlatozelené energie. Další nádech a energie plyne sedmou čakrou do páté čakry a vytváří pátou vrstvu světle modré energie. Další nádech a energie plyne sedmou čakrou do šesté čakry a vytváří šestou vrstvu indigově modré energie. Další nádech a energie plyne sedmou čakrou a ze sedmé čakry vytváří poslední vrstvu fialově purpurové energie. Poté nádech OM a božská čirá energie plyne sedmou čakrou do čtvrté srdeční čakry a naplně ochranné vajíčko a celé tvé tělo energií lásky. Každý orgán, každá buňka je naplněna láskou. Máš krásně vyčištěné tělo, naplněné energií lásky. A nyní se pomalu navracej zpět. Začni vnímat svoje tělo a okolí. Rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji.